Vybrala jsem si naší školu docela velkou náhodou a to, co bych chtěla učit k matematice, je určitě informatika. Jestli bych něco změnila ve škole, kdybych mohla, jsou automaticky stahovatelné žaluzie u nás hmm. ve škole. Trénu děti u nás v Zbrazlavi, protože původně pocházím ze Zbraslavy a bydlela jsem celý život s rodičima na Zbraslavi. A na základní škole prostě trénu um, Judo. Každá ta třída má něco svého. Každá ta třída je na něco specifická a podle mě je důležitý v té práci toho učitele mít to, že vlastně všechny ty třídy mám nějakým svým způsobem mm. ráda.